Vítám vás u nového videa ze série TOP 6 děsivých faktů. Díl 11. Vrazi, kteří zabíjeli podle her. V dnešním dílu TOP 6 se podíváme na 6 vrahů, kteří dle svých výpovědí vraždili podle her. Tímto tématem nechci nějak urážet či poškozovat hry, ale takové případy bohužel přibývají. Nikdy 100% nevíme, zda dotyčný mluví 100% pravdu, ale rozhodně o dané hře musel něco vědět. 6. místo. David Moore. Tento 20letý mladík v září 2005 zastřelil 2 policisty, radiodispečera a ukradl policejní auto. Ve své výpovědi u soudu mladík řekl, že zabíjel policisty, protože to rád dělá ve hře GTA San Andreas. Dle šetření má tento mladík psychickou poruchu, kdy není schopen rozlišit realitu od hry. Jeho poslední slova, co odkázal od soudu, byla, a to doslova cituji, život je hra, každý musí zemřít. Od poroty dostal trest smrti. 5. místo. Anders Breivik. Tohoto muže jsme tu měli v minulém dílu série TOP 6 a dnes je tu zase. Rozhodně si vzpomenete na případ, kdy v červenci 2011 zabil 77 lidí ve svém rodném Norsku. U soudu uvedl, že zabíjel na motivy hry Call of Duty Modern Warfare. Prý ho hra naučila mířit a střílet, nyní si odpykává trest vězení. 4. místo. Warren LeBlanc. Ještě předtím, než Rockstar Games začala vydávat sérii GTA, tak zveřejnila hru Manhunt. Jedná se o velice brutální hru, ve které musíte prostě a jednoduše zabíjet. Čím víc, tím líp. V Anglii v roce 2004 17-letý Warren LeBlanc ubodal nožem 14-letého chlapce. U soudu uvedl, že chtěl vraždit právě podle jí zmiňované hry. Tato vražda měla za následek to, že hra byla stažena nejen z britského prodeje. 3. místo. Zachary Burgess. Takhle si normálně sedíte na sedadle spolujezdce, když tu náhle někdo k vám skočí do auta a začne s vámi ujíždět a narážet do jiných aut. Tak toto přesně udělal Zachary Burgess, který ukradl auto i se ženou, která v něm seděla. Jeho motiv byl, a to došlo a cituji, GTA v reálném životě. 2. místo. Londýnská spoura. V roce 2011 došlo v Londýně k velkým nepokojům. Rabovaly se obchody, domy, lidé demonstrovali a vše se prostě ničilo. Bohužel se přišlo o život několik lidí. Za touto spourou prý údajně stojí opět série GTA, tedy alespoň o tom psali všechny média. 1. místo. Anthony Graziano. Tento silně duševně poškozený muž hrál velice často Xbox hry. V osudném lednu 2012 sebral několik molotovů, včetně svého Xbox ovladače a šel vypálit několik synagog, včetně domů rabína. U soudu vypověděl, že vypáloval židovské synagogy z toho důvodu, že se mu nedařilo ani v jedné hře vyhrát, tak prý za to mohli židové. Přitom to nebyl naštěstí nikdo zabit, pouze zraněn, ale cena poničených synagog je nevyčíslitelná. Ještě jednou opakuji, že tento díl nemá nějak poškozovat hry, ale má ukázat právě ty psychicky narušené jedince. Tyto činy jsou naprosto nevysvětlitelné. Jaký je váš názor? Rozhodně mi pište vaše další návrhy. Lajkujte, sdílejte a odebírejte. To je ale už doopravdy všechno. Loučí se s vámi Zek. Čus.